Jsem se to posledně tady Lego Show RPG a dneska vás vítám u dalšího videa, takže dneska si shrneme příběh. My jako malý chlapec jsme chtěli jet domů, ale bohužel jsme měli dopravní zácpu a nás to hrozně naštvalo. Potom jsme se úplně triggernuli, dostali jsme magickou sílu, potom jsme takhle blátili do okna, až jsme ho úplně pěstí rozbili. Potom, jak jsme vyšli z toho auta, tak jsme přeskočili na jiné auto. A potom jsme rozbili sklo, takhle jsme se u to vloupali, začali jsme ho mlátit. Nakonec jsme ho takhle vzali za krk, potom jsme otevřeli dveře a vykopli jsme ho. A potom jsme si vzali jiné auto. Takže... Jo, motorka, tu jsem přesně potřeboval. Jo, bacha. Dobře. Au! Sakra, to se mi úplně nelíbí. Dobře. Okej. Okej. Motorka je to, co jsem potřeboval. Au. Dobrý, jedem. Tak ještě ne, teď jo. Teďko pojedeme lidi, pojedeme doprava, nebo pojedeme rovně a jau. Hop, pojedeme doprava. Ou. 40 sekund máme jen na to, aby jsme to dojeli. Musíme ale rychle, lidi. No, pojď, pojď. Musíme lidi. A fakt rychle. Vezmeme si tu... Au. Tu lidi, to už je rychle. Oh. Jo, doskočil jsem tam ještě dobej. Ježiš, tamhle ta nejlepší motorka. Tudy! Oh. Lidi, tohle je taková fáze, kde jsou všude motorky. Prchujem lidi. Tak pokud by vás to zajímalo, sakra. Oh. Pokud lidi, dá se tady jet ještě doleva, to jsem vám zapomněl říct. Ale teďko zkusíme tu jako... No, to jsem nechtěl. Kombo! Jo, teď jsme se trefili vedle. Škoda. Pokračujem. Potřebujeme kombo. Jo, já se zase trefím vedle, Ježíš Maria. Nevadí. Jedem, jedem. Bylo dobrý kombo. Jo, dobrý. Teďko. Musíme tudy. Au! Sakra! Jo, mě už dohořela motorka. Sakra, máme už jenom 4 pokusy a potom už jsme mrtví úplně. Hop. Dobrý. Pak lidi nejde tady skákat dozadu, tady ne, nefunguje. OK. OK. OK.
Bacha policisti. OK. Musíme jet, no, skoro jsme byli už u konce, no. Nevadí. Nevadí, stane se. OK. Teďko takhle. Ne, a vůbec to nemůže, nemůžete dozadu vůbec. Nebo teďko ne, to už nemám šanci. Okej, lidi, musíme... Dobrý. Bacha, lidi, tady už... Ty lidi, teď jsme to pokazili zrovna... Hned... Haló? Já chci dozadu. Jo. Lidi, já jsem tak pomalej. Lidi, máme poslední pokus. Jo. Pojď jedem, lidi. Okej. Teď už tam skoro budem. Chce to jenom trošku přemýšlet. Jedem. A tohleto vozidlo už je pěkně. Dobrý! Haha. Yes! Oh yes! Tentokrát, lidi, to zkusíme úplně rovně teďko. Jsem zvědavý, jak to dáme, lidi. Teď ještě takhle, jo, to se ale jakože vypadnu. Teďko pojedeme rovně, že si vyměním auto, ať mám boost. Ale musíte lidi uznat, že je to docela... Teď jsem se fakt leknul, protože já jsem to pokazil. Teďko lidi, pojedeme rovně. Ale musíte uznat, jaký on, to je parkourista, ten člověk, co se naštval docela. Proč já druhou stranu, když umí takovýhle triky? Já se to jenom vyměním. Jo. Tady je ta motorka. Jo, to lidi, to už jede docela rychle, jakože. To už by je dohonil ani trak. Okej. Oh. Ty lidi, tady je to rychlý auto, to se mi bude... Au. Sakra. To se nepovedlo. Ale nevadí, lidi, máme zde jak ještě dost pokusů. Okej. Ne. Och, já jsem tak rychlej. Hele, lidi, já jsem tak zbrklej, já to chápu. Já vím, lidi, neříkejte mi to vůbec, já vím, že jsem zbrklej, lidi. Vy mi tohle sakra neříkejte nikdy v reálu. Kdyby mi to někdo z vás řekl, tak byste byli mrtví asi na celý rok. Protože ve mně se skrývá síla, kterou mi ani neuvěříte, že ve mně je. Teďko zkusíme po té kryži. To jsem se ho dobře trefil. Dobře. Jako přestoupím. Au. Teď už tam skoro budem. Stačí jenom trošku zrychlit. Ne, ještě ne. Teď. Ježiš.
Já jsem byl skoro u konce. Teď já to za chvilku střihnu, protože já jsem... Pochle, já už vím, proč to tak je, protože já jsem zbrklej jenom. Teď jsem dostal tisícovku. Děkuju za dar zdarma tu motorku, díky, že mám zdarma. Jako musíme projet tady tou uličkou. Tak. Teďko můžu to jen takhle objíždět. Tak, aby se mohl mít, že ten boost. A. Oh. Nicméně lidi tady teďko budou ty tanky, jak jsem vám sliboval, nebo spíš jak jsem vám říkal. Ale mochle lidi, ohoří mi motorka, to není dobrý. Dobrý. To lidi, tohle je teda pořádná kára. To už je rychlá dost. Počkej. Hop. Mochle lidi, ta s tady tankem si užijeme dost. Protože mochle lidi, on dokonce i střílí, jestli to nevíte. To jsem jakože nechtěl teďko, ale... Musíš rychle! Sakra! Já už se nestihl to přeskočit. Jo, ještě jak se tam o mě blokujou. Dobře. Je, pojď. Jo, dobrý. Víte, já jen nejsem zvyklý na to ovládání, to je ten problém. Tady tank. Oh. Aspoň takhle se odblokuju cestu. Ale... Ty pojď. Seven. Už se mi to lidi skoro povedlo. Máme lidi ještě poslední pokusy. Takže lidi... Takže lidi, to jsem teďko nechtěl. Ach jo lidi, já se tady u tady té hry pěkně vyrajdžu teda. Hop. Ho lidi, ale zkuste mi napsat do komentářů, jak by se mohl pojmenovat tu sérii. Protože mě by zajímalo, jak schválně se... Lidi, až vydám tadyhle to video, tak se pokusím vymyslet nějaký název na tuhle sérinku. Tak jo. Oh, it's pretty cool. Fuj, to jsem se lek. Jo, fuj, to jsem se lek. Jo. Jo, dobrý, no. My tady jako budeme přeskakovat jak žáby. Wow. Mochli lidi, tady už budou policajti a to už bude těžký. Wow. Oni mi blokují cestu, sakra. Takže lidi, pokud se vám ještě video líbilo,
dejte like, odběr a to bude asi všechno z dnešního videa. Takže uvidíte zatím, čau!